rozhodčí pan Stanislav Bulgár, přívalní závodníky a závodníci. Čtvrté skupiny hodnostní kategorie 69 a 69. Představíme se do závodníky, jak jednou se závodníky závodníce Václava Jelenová, start vede Plzeň. Emil Ranč, Pani Sokolov, Jan Kopko, Pani Gavířov, Filip Veselý, Lokomotiv Machet, Denis Košář, Pani Sukák, Dominik Seibert, SK Přívor, Tomáš Vikret, Pani Gavířov, Vojtěch Kornovský, Přívor, Stanislav Pažbora, Lokomotiv Machet a Ondřej Kluš, Onatrans Kouvín.